Takže jsme se chtěli touto formou připojit k fanouškům Českého národního týmu a jako zoologická zahrada jim takto popřát. Tresská zoo má k dobrému hokeji již leta velmi blízko. Hokejový klub Slavia Praha je dlouhá léta adoptivním rodičem našich lvů indických. A tak je na snadě, že samozřejmě naši reprezentanti, kteří nosí dres s lvičkem na prsou, mají k tomu také blízko a je tady ta spojitost, takže jsme organizovali tyto akci, jak jsou to rámci naším národním hokejovým týmem. Pod vedením šéftrenéra národního týmu Vladimíra Růžičky objeví hokejista s příznačným jménem Jakub Lev. Kdo jiný by měl krmit lvy než jejich jmenovec? Dále hokejista Bohumil Jan, Vojtěch Mozík, Dominik Simon a hlavně zkušený krmič Michal Vondrka, který je zde, tuším, už po druhé. Tady. A prosím, pojďte se na mě. Co mají hokejisté rádi? Dominiku, Simone, co máte rád? Jako Benjamínek a takový malý lvíček, který ale dává krásný gól jako nedávno v přípravném utkání. Samozřejmě maso asi jako ty lvy a jinak spagety těstoviny. Hokejisté lvům, lvy hokejistům, když ta kozirka je malá, nicméně my tady se nesmíme moc přežrat, takže proto to berte takhle s rezervou. Prosím potlesk pro naše hochy a za Pražskou zoo. Přejeme hodně štěstí na šampionátu a dáváte hodně gólů a doufáme, že vás naše lvy nějakým způsobem inspirují. Děkujeme. Thank you.